gościnka. Go co? Gościnka. Lehonka jak pavučina. No my na sobě vůbec nic necítíme. Za to já cítím až moc. Jdeme zůstat líbe vtedy a celý den potáček si mi. Tak, jde to vyhrej vtedy. To není knoflík. To není knoflík. Tak dám. Fiji. Vy to. Vy to ne. Fiji. Fiji. Co bude lepší? No, tak. Co bude skrytit méně? No, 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 tak. Obela. Tak. Obela nejde. Víš, jsi kabát? Kabát? My máme i kabát. I kabát. Apartní model. No, přímo ze skříně. To je značí.